Láďo, já bych se tě chtěl zeptat, jak to je teda s tebou, jak dlouho teda jsi venku, nebo? No, přece a půl roku. Jo, a já jsem se chtěl zeptat na to, jak se vlastně cítíš, nebo jak to všechno zvládáš v tom životě. Teďka už mnohem líp. Teďka už to zvládáš mnohem líp. To bylo hodně těžký, než si na to člověk trochu přivyknul a to nepohodlí a to, ale... A co by si vzkázal lidem, aby se nestali bezdomovci? To je těžký. Ono to je u každého individuálně, já nevím. Prostě vzít rozum do hrsti, nedělá hlouposti. A já jsem se chtěl zeptat, kde třeba spíš? Nebo jak vlastně přežíváš tenhle ten život? Já tady mám kousek odsaď na Komárově, mám takovou, je tam taková betonová roura. Tam byla vlastně závětří. Mám tam přihozený hadr, mám tam natáhaný nějaký starý deky, spacák a to spím. A když máš třeba hlad nebo žízeň, tak no, kam jdeš? No většinou záleží na tom, kdy každý den chodím, prohlížím kontejnery, jestli tam není něco, co by se dalo použít. A pomůžu ti třeba někde v obchodě nebo v restauracích, že by ti něco dali? Ne, to bych nechal. Nenapadlo tě to ještě? Ne, to bych ani nechal. Nešel by si. Takže chodíš po popelnicích třeba, no. Aby si získal jídlo. Aby si získal jídlo, popřípadně nějaké převlečení. A tak všeobecně, jak to doopravdy stipuluje? Chtěl bys si teda, máš občanský průkaz třeba? Jo, ten mám ještě, jo. A snažil se třeba jít na pracák třeba? Jo, ale se mnou je problém v tom, že mám bohužel základní vzdělání a všude chtějí minimální vyučení. Ale občanský průkaz máš? No, ten mám. A zkoušel jsi to se přihlásit na pracák, aby... Tak musel dát trvalý bydliště. Nemáš trvalý bydliště? No, mám až v Praze. Máš ho v Praze? No. A nepřemýšlel jsi takhle o tom, že bys si třeba udělal občanský průkaz, tyhle si základní věci, co se týče jakoby života, abys to všechno zvládl, abys to předešel, to vlastně bezdomovství venku, abys nemusel žít venku? Napadlo tě to, že bys si třeba mohl bydlet třeba, nevím, 3-4 půl roku na třeba měsíců na charitě a potom bys to třeba nějak risknul, že bys si třeba vzal nějaký pronájem? No, tak na pronájem bych musel mít práci, bohužel je těžký opravdu se na práci. No, ale kdyby si měl ten základ, že bys byl na pracáku, tak bys si bral podporu. To cizinec nejsi, že jo? No to nejsem, no. Jsi občan České republiky. No to je pravda, to mě ani napadlo. No vidíš. Upřímně fakt to mě nenapadlo. Takže možná bych ti takhle poradil, abys si šel na ten pracák, třeba v té Praze, možná bys to nějak, je to určitě lepší prostě brát tu podporu, jít na ten pracák, hlásit si každý měsíc, myslím si, že to není zase tak těžký. A co se týče toho bydlení, je to určitě lepší bydlet někde v charitě, než někde v nějaký rouře s dekama a takhle, ale musíš bydlet venku. Já bych ti osobně přál v tvým životě, aby ti bylo pomoženo, aby to nás to viděli lidi, aby ti nějakým způsobem pomohli. Ale co záleží hodně na tobě, ne na lidech, ale hlavně na tobě, aby ty si udělal ten první krok, co se týče toho pracáku a aby ses tam hlásil každý měsíc, jo? Je to tak nebo ne? No je, no. Takže mě to fakt ani nenapadlo. Děláš si nějaký dobrý rozhodnutí? Zkusím to, pojedu zpátky do Prahy, zkusím to tam. Zkusíš to tam? Zkusím to tam. A teďka jsi stal vlastně křesťanem, takže bys si třeba navštívil párkrát církev křesťanskou? Určitě do kostela chodím, pokud můžu, když si já to vzpomenu a je zrovna někde nějaká mše, tak vždycky jdu do kostela. Jaký jsi měl teďka pocit z toho, když jsi dostal třeba Bibli a ty rohlíky s párkem? Tak samozřejmě potěšilo to. Potěšilo? Určitě. Jo. No, tak se to málo kdy vidí toho. Jasně. A co je pro tebe nejdůležitější v tvém životě? Aby si... Chci to slyšet, jako... Já nevím. Já nemám nějaký moc velký životní cíl, prostě akorát se hlavně... Proč si myslíš, že se člověk narodil? Aby vlastně měl nějaký vztah s člověkem, je to tak? Nebo... No, já se nevím, každý má svůj smysl tady. Ale bohužel smysl, který bych si představoval já, že ten je neuskutečnitelný v mém případě. A co bys si třeba chtěl, řekni nám to naplno? Já nejradši bych odjel úplně kam do Afriky a tam pomáhal normálně malým dětem.
tam, kde je nejvíc výdat. To je hezký. Ale k tomu se bohužel nikdy nedostanu. To je jenom sen, na který můžu přemýšlet. Dobře, já ti moc krát děkuji za všechny tvoje upřímné vlastně otázky, které jsi zvládl úplně jednoduše, a já ti přeju do tvého života, teda, když jsi stal křesťanem, aby si pomáhal druhým, když jsi dneska ještě bezdomovec, tak třeba za týden nemusíš být, nebo za 14 dní, nebo za měsíc, že věřím tomu, že se setkáme ještě do budoucna a že se budeme setkávat i dost často, protože vidím, že chceš pomoct. A to je důležité, to je základ. Tak se měj hezky, čau. Tak jo, děkuji. Ahoj.